Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s naše dnešní pozvání přijal Alexandr Franchetti, ruský občan, který má trvalý pobyt na území České republiky a který se zapojil aktivně do rusko-ukrajinského konfliktu, který vyvrcholil anexí Krymu. Dobrý den. Dobrý den. Pane Franchetti, vy jste vlastně stál na straně Ruska. Proč jste se rozhodl zapojit do toho konfliktu ozbrojeného, který vlastně vyvrcholil anexí Krymu? No, to je jednoduchý. Já jsem měl přítelkyni v Krymu, v Sevastopolu. No a když 20. února se stal masakr civilistů v městě Korsun. 2014. To se autobus, který šel z Kyjeva do Krymu, na cestě byl zastaven a byli zmasakrovány, zabity 7 lidí. To bylo první. No a pak za 2 dny padla ta nejdůležitější věta pravého sektoru, že Krym bude bezlidným nebo ukrajinským. Pravý sektor, já udělám takovou poznámku, to je neofašistka de facto organizace, která kontrolovala v roce 2014 veškeré děje v Ukrajině. Jestli pamatujete, oni byli na takovém tom vrcholu. A ta organizace proslavuje Stepana Banderu, který před 70 lety zmasakroval stovky tisíc civilistů na straně Hitlera. Takže pro mě je to jednoznačné, že musel jsem zastavit těm masakrům v Sevastopolu, které chystali. A rozhodl jsem chránit svou rodinu. To je jednoduché. Tam žádná politika nebyla. Já jsem přijel chránit svou rodinu. A to by udělal každý. Vy jste tam založil rozvědnou skupinu Severní vítr. Vlastně, kdo vás financoval, respektive kdo vám velel? Já jsem cítil, že ti lidi mají strach. Vložení z těch masakrů. No a ta organizace byla nic moc, protože jenom policie tam fungovala a policie vzala stranu neutrální. Takže oni prostě zabezpečovali pořádek. No a to chtělo něco dělat. Takže já jsem stal u zrodu největšího štábu sebeobrany. Ta organizace se jmenovala Sevastopolská obrana. A v rámci toho štábu ještě se zorganizovala skupina Severní vítr, o které tady píšou. A cíl té skupiny byla jednoduchá. Monitorovat stezky, cesty v lese a zabezpečit linii elektrického vedení a plynovody. Protože se chystali teroristické útoky na to město a ke mně do rukou dostal se šit třeba, kde bylo rozplánováno po dobu 5 dní udělal Sevastopolu minimálně 3 teroristických útoků. Takže jsme byli na normální straně a chránili to město. My nechtěli, aby kvůli nějaké demokracii nebo nějakým politikům zabíjeli obyčejné civilisty. Kdo vám velel? Nikdo vůbec. Nikdo. Tam, já řeknu, byla taková podivná situace. Na jednu stranu tam stál ten ruský kontingent vojenský, který taky, jestli podíváte do těch dějů, tak Putin rozhodl 3. března o tom. A do 3. března tam bylo úplně ticho. To nechali jakoby ten národ vybrat sám, co bude dělat. No a my, tam bylo jakoby jedna strana, ukrajinská armáda, která de facto podlehla pod pravý sektor, protože ten, jestli pamatujete, prezident Janukovič běžel do Ruska. Takže tím státem de jure nikdo neřídil. Ale převahu vůbec v Ukrajině měl pravý sektor. A to je, jak jsem tvrdil, fašistická organizace. Takže já měl vybrat, buď nebo budu dávat nějaký hlášení fašistům, lidem, kteří chystají teroristické útoky. Je to nesmysl, protože oni chystali. Nebo ruské armády, pokud by měla zájem. No a ta ruská armáda
ne, jakoby já s nimi setkával. My přidávali informaci do třech bodů, do našeho štábu, do štábu vedení flotu a oni tam rozpracovali. Ta naše skupina Severný vítr měla jednou, jakoby zachytli my ozbrojené lidi a měli ještě takové podivné baťušky, vesty. Takže jsme přidali informaci a pak vyšlo, že měli s sebou 40 kilo vybušniny. Takže určitě šli ne na procházku ani na kafe do Sevastopolu. A vůbec, řeknu vám takovou informaci, ona je veřejná. Celkově ten štáb sebeobrany po tu dobu třech týdnů zachytil 840 kilo vybušniny a víc než 1100 druhů střelných zbraní. Takže všechno, a několik těch sešitů s tím plánováním různých teroristických útoků, ale ke mně do rukou dostal pouze ten jeden. Kdo vás financoval? Někdo, já sám. Já musel ekipirovat celý svůj tým, protože byli v lese, to byli civilisty, neměli jsme zbraně, žádné nějaké vojenské obličení. Naopak, ne to lidi, kteří stopují les, čtou les, můžu tam pobojovávat delší dobu. Takže musel jich zasobit nějaký ultralehký, nějaký teplý bundy a stany a podobné věci. Takže jsem investoval vlastní peníze do toho. Setkal jste se během toho pobytu tam s některými členy ruské armády? Ne, vůbec. Co říkáte na to, že jste z pohledu českého zákona vlastně terorista? No já nevím, z kterého zákonu. Já jsem četl ten článek, tam je taková paní od ODS, paní poslankyně Pokorná, já si myslím, pokud se neplitu, nebo Nepokorná. Já teď... Ne, jinak se jmenuji. Ano, ano. Tak ta řekla, že já mám nějaké povinnosti, kvůli tomu už mám ten trvalý pobyt. To ano, to sice ano, ale paní poslankyně neví asi, co to je fašismus. A stojí na té straně těch lidí a prohlašují tu demokracii, ale zatím stojí fašisty. Fašismus. Vyložený nacismus. Protože pravý sektor, to je fašismus. To je neonacisty, který zabíjí a pochutnávají na tom. A to se pak potvrdilo i na tom Donbasu. Jak oni chovají k civilistům a znesilňují prostě nezletele a podobné věci. Nicméně Česká republika anexi Krymu neuznala mezinárodní právo, hovoří o zločinu agrese, tudíž z tohoto pohledu jste vnímán v podstatě jako terorista, protože jste stál na straně agresora. No, terorismus předpokládá nějaký určitý kroky, předpokládá určitě zbraně, předpokládá nějaké vybušniny, předpokládá nějaké podklady na to, že ta skupina chce vraždit, ale my naopak chránili to město. Nebyli ozbrojeni, takže teroristickou skupinou ten můj oddíl být nemůže nějak vůbec. Jaká je situace na Krymu teď? Jste spokojen s výsledky anexe? Nejsem spokojen. To, co teď tam odehrává, ale to je vnitřní záležitost toho Ruska. Jakoby mně se hodně věcí se nelíbí v tom Krymu. Třeba nejsem nějakým zastáncem Putina a jeho politiky, to vůbec ne. Třeba to, co týká těch mezinárodních kroků, které on dělá, to ano, ale u nás doma nesouhlasím s velkým množstvím jeho řešení, které on dělá, a jsem přesvědčen, že dělá chyby. A velké chyby, které pak odehrávají na tom národu. Vy jste údajně vystupoval ostře i proti novému sevastopolskému vedení. Proč? No to už my máme teď po třetí to kolečko. Už přišel nám zase znovu třetí gubernátor. No proč? Protože to jsou cizí lidi, kteří neměli s tím městem nic společného, kteří nechránili to, kteří neznají tam nic. A nebude to efektivní. To je jednoduchá otázka.
Přišel člověk, který vůbec nikoho nezná. Navíc nechce domluvat s nikým z těch veřejných osobností. A říká, já budu dělat sám, jak já chci a jak já představuju. A to je špatný, protože musí komunikovat s tou veřejností, která navíc prokázala svýma krokama, že miluje to město. A to nové vidění, to je takový technokratický. Někteří hovoří o tom, že jsou to zločinci. Souhlasíte s nimi? No jak zločinci? 2 miliony lidí v Krymu je zločinci, kteří chtěli chránit svůj domov. Myslím to současné vedení. No, to jako u nás se, o tom se řekne soud. Já nemůžu dávat posouzení těch lidí jako osobně ano, ale veřejně spíš ne, protože o tom se rozhodují soud. Že jsou zkorumpovaní. To jsou. Podle mě jsou. Jsou a to je systém. Celý ruský systém je zkorumpovaný. Bohužel. A já nevím, kdo odpovídá. Třeba pan prezident dělá nějaký proslov v květnovi a pak se odehrává nasledující rok. Úplně opak toho, co on vyslovil a poradil a dal nějaké ty nakazy, rozkazy, příkazy a úplně opak. Takže já prostě nechápu taky, co se děje. Takže nesouhlasíte s politikou, vnitřní politikou Putina? Vůbec. Zazlíváte ruskému vedení, že nedotáhlo anexi i na část východní Ukrajiny, kterou označujete za Nové Rusko? No jo, ale ti lidi, kteří v tom vůbec neznají, aspoň jednou byli na tom Donbasu, moc dobře vědějí, že vlastně to Rusko v roce 2014 a roce 2015 dvakrát zastavilo tě opolčence, aby ji nebrali, protože chystalo se vzít to město Mariupol a mohli mít to prostě za 24 hodin. Ale nevzali, protože údajně Rusko poprosilo, aby tam nešli. To je další různé věci pro ruskou armádu, které tam na tom Donbasu něco provádí, ale to je, já nevím, jako, co odehrávat teď. Ale rok 2014-15, tam byli opolčenci, to je obyčejní lidi, kteří mají rodiny, děti, které povstali proti masakrům, které bohužel tam odehráli. Na Krymu se nám podařilo to zastavit, ale bohužel na tom Donbasu ne. Bylo tam víc Čechů, respektive Rusů s českým trvalým pobytem, nebo jaké tam byly i další národnosti? Setkal jste se tam s někým takovým? Na Krymu ne, ale na Donbasu, protože jsem jezdil pak z humanitární pomoci Donbasu, jsme zasobovali dětské domové internáty bodové na svý náklady taky. Ale jedno jsem setkal s takovou zajímavou situací. Jsme po místě bývalých bojů, tam se stal karatelný batalion Dněpr, já si myslím, fašistský. A to bývalý golfový středisko. Na tom střediske je budova a jezero malý, zabetonovaný. No a jsme tam přijeli a viděli takový provaz, který se tahne od budovy k tomu jezeru. A podél toho provázu byly pozůstatky končetin člověka. Prsty, falangy těch prstů, pěsti, zápěsti, loket, předlokti, postupně. No a pak na tom konce provázu byly pozůstatky hodně mladé dívky, která navíc měla ve všech otvorech montážní pěnu. A vedle té budovy v krovi, v takovém, taky ležel další mrtvola. Byla hezky vojensky oblečená. Dokonce jsem viděl nůž, drahý hodně. Ani byla dotčena. Jenom jakoby měl kulku v hlavě. No, já jsem myslel, že to je nějaký
cizinec 100% to byl. No a pak jsem šel do druhého patra, tam byla místnost, v které bývala nějaká postel. A vedle postele nějaká polička a na té poličce byl otevřen rusko-český slovník. Tak jak jakoby neznám, jestli to byl vyloženě Čech, ale já jsem udělal takový obrázek svůj subjektivní, že když masakrovali tu dívku, že on asi ní vydržel, chtěl ji zastat a pravděpodobně zastřelili, protože fakt byl nedotčen. Žádný doklady, nic. Nějakého jiného Čecha jste nepotkal tam? Ne. My víme, jistě vím, že na straně ukrajinské armády jsou střelovače a vyšetřovatele z Gruzie, Polska, Chorvatska, Spojených států. Spojených států tam byli dva černochy, Anglie. A nechápu, co tam dělají. Protože fakt zabíjí civilisty, o tom jsou dokumenty. Třeba můj kamarád, to střelovač, teď oni natočili američaný film Válka snajperů, to se jmenuje Sniper War, to můžete podívat na YouTube. A on právě tam má dopisování s ukrajinským ostřelovačem, který vyloženě prostě říká a píše, že pochutnává, když zabije tě civilisty a postupně jich rozstřílí. Takže to je tak. Já všem doporučuji tenhle ten film podívat na to, aby viděli tu realitu toho Donbasu tam. Jaký je váš aktuální vztah k Ukrajině? Já nemám žádnou nenávist k ukrajinskému národu. Žádnou. Já vím, že tam skoro 50 milionů lidí. Oni nás mají rádi, my máme rádi Ukrajince. Několik milionů pracuje v Ukrajině a je to dobrý. No, akorát, že to, co odehrává na tom Donbasu, to je bohužel politika a nedělají to obyčejní lidi. Jsou tam, tam jsou i ISIS, tam jsou pravý sektor, my máme dostatečné materiálu, který prostě, já nevím, videozáběry, fotozáběry, kde ISIS sedí s vedením pravého sektoru, právě na Donbasu. A oni řešili dodání těch psí drog, to je tablety, které hodně používali v tom konfliktu tí ukrajinské strany, že necítíte nic. Dlouho. A to dodává ISIS. To na to přišli. Cítíte se nějak ohrožen tím, že jste vlastně se účastnil toho konfliktu? Vůbec ne. Vůbec já nemám za co stydět. Já, jak jsem říkal, udělal správnou věc. Já udělal správnou věc pro tě lidi, protože ty kroky, které dělal, oni zachránili určitý počet životů. A to je pro mě měřítko. Podle odborníků bezpečnostních představují právě takové osoby, jako jste vy, pro Evropskou unii bezpečnostní riziko. Vnímáte to nějak podobně? Jaké riziko by tam mohlo být? No, riziko celkové, pokud Česko jakoby myslí na tu bezpečnost, mělo by zastavit veškerý obchod, první s Ruskem, a to je prostě dát pryč home credit, škodovku a podobné věci. Pokud má takový jakoby svůj názor. Za druhý, měl by přestat asi léčit právě ty lidi z těch karatelných batalionů v Česku a z té ukrajinské armády, které v roce 2000, jestli se nemýlím, 15-16 byli tady. Leželi po různých nemocnicích. A ty lidi, a to by bezpečnostní služby České republiky měly zabývat tímhle tím, protože ty lidi masakrovali civilisty. A to by bylo jakoby nejlepší. Myslíte, že toto je větší bezpečnostní riziko, než to, že vlastně vy se pohybujete na území Českého státu? No jasně, jasně. Já tady bydlím 20 let a ke mně žádné otázky nevznikaly za tu dobu. To asi už všichni vědí. A můj úkol chránit lidi, ale ty lidi, kterých oni léčili, oni zabíjeli lidi. A to je rozdíl. A to je nějaký
překroucený, převrácený ze hlavy, jako naopak. To ti lidi, kteří zabíjí civilisty, pochutnávají na tom, jich léčejí, dostanou kamkoliv a nejsou vyšetřovány. I naopak, člověk, který tomu zabraňoval a nechtěl by zabít, on jemu vyhrožuje, že tam něco odebírou nebo něco s ním udělají nebo porušují něco. To je nesmysl. Já vám řeknu jednoduchou větu. Pokud ta demokracie, kvůli té demokracii se zabíjí aspoň jeden člověk, to ta demokracie nestojí nic vůbec. I ta demokracie nikdy nemůže být spojena s fašismem. A tady ona spojena napřímo. A to ty politici v České republice měli by to moc dobře vědět. Ale pokud oni vlastně ten národ český úplně, to je nesprávné slovo, zblbnuli. Všechno překrouceno. A je to jednoduchý. Pravý sektor řídil tou Ukrajinou. Pravý sektor je to fašisty. Nemůžou hájit český politici fašismus. Prostě nejde to. Pokud hájí, jsou zločinci. Pokud vy hájete fašismus, jste zločinec. A já ten fašismus odsuzuji. A nedovolím nikdy kvůli nějaké demokracii a nějakým těm proslovům politickým prostě a nějakým, abyste měl nějaký větší politický konto, vstat na stranu těch lidí, kteří zabíjí civilisty. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Alexandr Franchetti. Děkuji, že jste přišel. Děkuji. Nasledanou.